lidi tam nehrajou singla, protože to je starší lidi úplně to je. To je blbý, ty vole. Nejstarší hrajou singla, víte. No, no, no. No, vždycky ten nejstarší musí hrát víc. Máte, to je spíkal, ne? Ne. Jo, jo. Ale to spal. A telefon, to jsem já. To je pan nad kolega. Čau. Máme tady ten klid, co vy jste tady viděli v klidu. Jo, jo, pak to bylo zvoučnější. Jenom vlasy. To jedině, na co jinýho pro sebe. To se ani nebude. To jsem chtěl slyšet, že nemusím mít staru schánět nějakého bordýru. Taky děkujeme. Čau, ahoj, ahoj, ahoj. Čau, čau. Kdyby nic jiného Jirka zakousne, víš? Hele, hele, bacha! Ty vole, spíš na nohy, co jsem ještě neviděl. Vy jste máte hovno, vole. Čau. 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 Odkud jdeš, ty vole? Co jste viděl, tady suchý, má ty vole, mi nespíl pan Ohybol. Matrinál, ty vole. Aj, já už to. Ale řekni, že poprvé svalu 60-kilový klub, ty vole. To to mě svalo, to jsem dobil, a tam jsem chrát. Jindro, kolik to je? 9-4. Ne, ale to je Ne, bo nie, to nie, to nie.